když potkám někoho, komu je hudba úplně lhostejná a nemá k ní absolutně žádný vztah, já se s tímhle docela obtížně vyrovnávám. Pro mě je to úplně jak kdyby se jednalo úplně o jiný lidský rod. Já to vůbec nechápu, jak někdo může vlastně fungovat bez hudby. Hudba byla v mém životě odjakživa. Vždycky jsem hrál na nástroje, vždycky jsem zpíval, vždycky jsem poslouchal hudbu. Taky jsem často stával před gramofonem a dirigoval jsem si pro radost, tak jak jsem si myslel, že se to dělá. Těch lidí, co mě ovlivnili v dirigování nebo v té cestě k dirigování, je opravdu hodně. Bezprostřední příklad přišel od mého staršího přítele a kolegy Tomáše Krejčího, který dirigoval v době, kdy jsem hrál ve studentském orchestru na trombon a na klavír. A ten Tomáš mě pustil k tomu orchestru, který vedl jako dirigenta. Což bylo klíčové, protože jsem o tom nejen fantazíroval, ale reálně jsem začal v těch nějakých 15 nebo 16 příležitostně dirigovat. Tehdy ten konkrétní cíl můj byl jako u mnoha adeptů studovat u Jiřího Bělohlávka. Vybojoval jsem si to a od té doby jsem začal tady tu krásnou práci s ním, která později přerostla v přátelství, v kolegialitu. Je to část mého života, mého vývoje, bez níž bych nebyl to, co jsem. Bamberští symfonikové jsou orchestr, který má velice speciální vazbu na české země, protože byli založeni roku 1946 jako pokračovatel bývalého orchestru německých hudebníků v českých zemích. Tady ti němečtí hudebníci byli vlastně po válce odsunuti. Dnes v podstatě vedu ten orchestr třetí rok a mám tu setrvat do roku 2026. A ačkoliv se to zdá ohromně dlouhá doba, tak mám z toho ten nejlepší pocit, protože to, co tady spolu děláme, má velký smysl. V okamžiku, kdy bamberští symfonikové se ujímají úkolu hrát Smetanovu hudbu, Mou vlast, tak je to tak trochu i jejich hudba, protože Smetana byl zrovna tak v těch dvou živlech českém a německém velmi doma. Takže vlastně hrát Smetanovu hudbu s orchestrem, který působí v Německu, ale má vazbu na české země, je naprosto unikátní konstelace.